Peťo, dneska vítězství s Petrovicemi. Připadá mi, že jsi takové štítko. Jakmile hraješ, tak Rožno vyhrává. Tak předpokládám, budeš i do play-down? Tak určitě, jsem štítko. Jsi štítko? Ano. Dobře, čeká nás série play-down se Slovanem. Pojďme být trošku vážnější. Co myslíš, že ta série bude vyžadovat pro to od Rožnova, aby jsme tu sérii zvládli? Já myslím, že to bude chtít trpělivost a hlavně branky, no, aby jsme vyhráli o ten gól vždycky aspoň. Tak mluvíme s tím správným střelcem, dneska 3+3. Jaký je recept? Trénuješ doma, když tě nevidíme skoro na zápasech a pak přijdeš a vystřídeš nám tady takovýhle hat-trick? Ne, kluci mi to dneska dobře připravili, Pepa mi to dal do prázdné, pak to jde samo. Tak mi děkujeme a doufám, že ti to půjde takhle i v tom playdown. Jasně, díky.